Čauky, vítejte na Kasinový holce a dneska se spolu posvítíme úplně na novinku. Uh, v MyStake ale nejenom v MyStake, ale taky Betify na hru Aereo. A vlastně obě dvě hry se jmenují stejně. Tak samozřejmě konkurence spolu jako bojují. Obě dvě hry mají jinýho výrobce, providera, ale obě dvě jsou naprosto jedno a to samé. Akorát se trošičku liší grafikou, ale pojďme se už na to podívat. Tak, začneme teda Casino My Steak, já nám to dám teda bez zvuku. Hra teda byla zalistovaná dneska nebo možná ještě během včerejška. já mám trošičku jetlag, jak jsem se vrátila do Evropy, takže trošku umírám, ale nevadí. Jdeme se teda podívat na funkce té hry, ale tady teďka jsme měli 236 násobitel, ale když se teda podíváme, tak si myslím, že tady ta hra má teda trošičku menší RTP. Ty plaby, že třeba i 96, na rozdíl od ostatních miniher v Majstej, které mají až 99, jako třeba Chicken. Ale pak to teda srovnáme ještě s Dynem, ale jdem se na to kouknout. Moje každopádně taková strategie je, že bych nechala vždycky tak pětkrát, vychází to vždycky na přece pětkrát, no nikdy nevíme, že to nepřesáhne ani tu dvojku, ale my se na to můžeme podívat. Můžeme můžem se nastavit automatickou hru, že to chceme pětkrát sebrat a tady můžeme, ale kde, že můžeme nastavit automatickou sázku a sebereme to automaticky třeba při 1,5. Tak od ne next hry. <laughs> Vrazíme teda do toho nějakých pár euro, uvidíme. Tady vidíte ty paráčky, že vyskakují lidi v průběhu vlastně tady vidíte i ty hry, ty hráči, kteří teďka tu hru hrajou. Pak mám ty hráče, kteří samozřejmě vyčkávali a neumístil se, ale ty se tam nevím, jestli ukazují, neukazují. Teďka aktuálně teda tady tu hru hraje 10 lidí, my jsme tady a prohráli jsme. A víte, že někdo sází, třeba po stovkách a tak. Ale nastavila jsem tam auto, vlastně ani jsem nenastavila kolikrát. <laughs> takže doufám, že se dostane aspoň 1,5, prosím. Tak, hele, teď se nám to automaticky vybralo, jo, a jedeme dál. Máme tam nastavený ty automatické hry. Můžete se tam dát samozřejmě výběr 10, 20, Uh, u kterého toho násobitele to chcete vybrat. Tady jsme teda z tom pěkně zahučili, Sakra, shit, nevadí. Chtěla jsem vám ukázat, jak funguje ta automatická hra. <laughs> Tady ještě říkám, ještě tak dvakrát to spadne a pak třeba bude vyšší násobitel, nebo většinou to tak uh, bejvá. A teď jsme se zase dostali přes C5 a uvidíme, jak daleko to pofrčí. Teď uh, teďka nám to frčí docela daleko. Ještě tam jeden odvážlivec a ten už. To ještě nevyskočil, no, ten ještě drží. A vidíte, sázka 2,20 eur, kolik pak tady lidi vyhráli, jaký teda byl koeficient, kdy opustili to letadílko. Tak, tady pan D. se teda nemístil, uh, já nám to teda teďka už vykešautuju, podíváme se i na tu ostatní hry, teď si myslím, že nám to pěkně spadne brzo. Vypnu tady automaticky sázky, tady můžete asi dát, kolikrát chcete. Ježiši, Sázet. To jsem teda nechtěla. Nechtěla, nechtěla, nechtěla. Tak. Dobrý. A, a, a. Takže, takže, tak. No, to jsem nechtěla all in, tady jsme, tady jsme chtěla pět. Už jsem skoro 5 tisíc euro k čertu, to by mě asi jeblo. Tak, to je teda hra. Aero je dost teda podobná, že. Mm -mm. Když se tady dáme minihry, tak Dino, která je docela populární, podíváme se skválně, jaký má ty násobitele. Oh, taky ne, tak teďka počkáme, až nám trošku naběhne. A tady vidíme, že Dino vlastně teda se dá říct, že taky vždycky pětkrát to bývá, že to je to světle zelený, to je teda, že to je do těch dvou nebo kolem dvou, pak jsou teda modrý, to jsou takový ty kolem těch tří a tady ty růžový jsou vždycky jako už ty vyšší násobitele. Jo, uh, takže to prostě dílo náhody. A uh, my teda můžeme přemístit uh, do Betify kasína. Já jsem to takhle blbě usekla, no nevadí, to je klasika. Můžeme si teda zahrát. prosko se teda, jak vypadá hra Aero od Turbo Games. Tak. Vidíte zase, že se můžete kouknout. Uh, a Turbo Games má taky většinou kolem 96 a tady nám hraje hudba, nevím, jaký mám vypnout. Moje klasika, jo, hele, tady můžu vypnout hudbu. Paráda. Tak, hele, my tady můžeme, tady je zase systém dvojí sásky, který teda v MyStake uh, není, s tím, že můžeme placenout sásku uh, na příští hru. Můžeme si tam nastavit to autoplay, Uh, a můžeme si to nastavit třeba při dvou. Ne, očkej, to přihazuju, to nechci. Jo, tady máme při dvou těch krát dva, jo. A můžeme samozřejmě tady přidávat, nechám tam tu dvojku, protože se vždycky ta strategie tkví v tom, že vy si sadíte dvě stejné sásky a tady nechám teda jednu pro vysvětlení, ty můžeme dát taky autoplay a tady, tak tady to můžeme vybrat třeba při 1,5 a můžeme dát 5 rounds a tady jsme taky mohli dát 5 rounds, tak a necháme tam teda nastavenou tu automatickou hru. Takže v této chvíli tady máme, tady máme teda, tyjo teďka běží docela vysoký ten a my jsme se neúčastnili, no nevadí, teď nás to určitě vyplivne okamžitě ale to dílo náhody, takže pro ukázku. Tady by teda měla být správně dvojka, aby se nám vrátila ta sázka ty v obě dvě, tak to jsem teda nastavila blbě. Uh, nevadí, koukejte, teď to nám to uletělo, takže jsme projeli v obě sázky, nevadí, tak to se dalo čekat po tom velkém násobiči. Nechám to taky na tu druhou hru. Parametra teda pětkrát, tady se nám to tedy vidíte, běží nám násobič. A teďka vybíráme první sázku. A možná, že vybereme i druhou sázku. Tak, super. Jo, takže tady jsme vyhráli a jede to dál. Tady vidíte, kolik ještě teda těch autoplay nám poběží. No, tak teď nám to uletělo hned, dobře. <laughs> Nevadí, já to teda tady vypnu, takže tady vidíte, že se můžeme sázet jakoby double, můžete si tady samozřejmě nastavit, že chcete letět xkrát, takže tady, tady se většinou má teda dva, ať se vám vrátí sázka za obě dvě, m, že jste sadili obě dvě, když tady tady máte jednič, krát, 2, krát dva, takže se vám vrátí dvě eura, to znamená, že ta sázka tady můžete třeba nastavit 10. a ono to třeba jednou za tři, čtyři kola určitě vyjde, takže jako za mě taky dobrý, každý má něco svýho, tady zase Betify, jak mi změnili meníčko, tak tady máte třeba i hru Aviator, jo, která je zase dost podobná od Sprite. A každopádně Turbo Games, to je, tady máte taky dvě sásky, je to třeba lepší hrát na větší obrazovku, tady zase se můžete taky podívat, jo. Za mě Aviator je prostě asi nejlepší, protože má často ty vyšší násobiče. Nechám to na vás, kterou tu hru si zvolíte, je jich tady už dost. <laughs> A takže jsem vám to takhle chtěla ukázat. Tak jo, dejte mi vědět, kterou jste si zahráli, jestli se vám líbí a určitě mě sdílejte, přidejte se mě na Telegram a zatím pa.